Petře, já tě tu ještě jednou vítám. A ještě jednou dobrý večer. Budeme mluvit o prokrastinaci. První otázka nemůže být jiná. Co to prokrastinace je? Tak, já doufám, že už skoro každý to slovo slyšel. Kdo ho ještě neslyšel, tak prokrastinace je takzvané chorobné odkládání důležitých povinností. A jak já říkám, jejich nahrazování činnostmi nedůležitými nebo dokonce žádnými. Takže klasicky to, když se člověk má učit na zkoušky a místo toho vidí třeba 10 dílů seriálu za večer a tak dále. Aha. A kdy ty jsi se začal zajímat o to, vlastně co prokrastinace je, jak proti ní bojovat? Tak já jsem se nejdřív o prokrastinaci začal zajímat tím, že jsem sám prokrastinoval. Prokrastinoval jsem hodně, protože na střední škole jsem hrál v punkové kapele, takže jsem byl takový, jak já říkám, malý punk. No a potom jsem přišel na vejšku a de facto všechny předměty jsem si navolil tak, abych měl odpoledne, takže člověk mohl chodit na večírky, každé dopoledne hezky prospávat. A pak se to zlomilo, de facto jsem začal podnikat a začal jsem ještě studovat druhou vysokou a pak jsem to musel začít řešit. A de facto s kolegama, protože u nás ve firmě bylo všichni mladí lidé, kolem třeba v průměru 25 let, všichni jsme s tou prokrastinací měli problémy, takže jsme se v té oblasti začali vzdělávat a nakonec jsme přišli na to, jak s tím bojovat. A od toho jsem potom začal dělat ty školení. De facto teďka spolupracujeme třeba s ISECem nebo s VUT a školíme studenty proti prokrastinaci. Dobře, a myslíš, že dnes se s našimi posluchači můžeme něčeho dobrat? Že i oni by mohli změnit svůj život za to jedno vysílání? Stihneme v hodině tak něco předat? Já si myslím, že úplný základ je říct jim, že se s tím dá něco dělat. A že prokrastinace existuje. A už tyhle dvě informace vedou k tomu, že člověk třeba sám s tím začne něco dělat. Ale určitě myslím si, že můžeme jim poskytnout ještě spoustu různých typů, triků právě jak s tím bojovat. Takže já doufám, že každému pomůžeme, i kdyby jsme dvou, třem lidem pomohli dneska, tak jsme udělali dobrou činnost. Petře, ty jsi tady trošku nastínil, čemu se věnuješ v životě. A můžeš ještě jednou tu firmu, která GrowJob Institute? Tak v GrowJob Institute my jsme začali před 6 rokama. A de facto teďka se zaměřujeme primárně na vzdělávání, na konzultace. Jak já říkám, tak my se snažíme vzdělávat právě český manažery, vrcholový manažery v tom, aby jejich firmy byly konkurenceschopnější. A děláme dvě věci. De facto pracujeme jednak s těma jejich firmama, aby ty firmy rostly a líp naplňovaly svůj potenciál. A jednak s těma lidmama v těch firmách, aby právě i oni neprokrastinovali. Protože když prokrastinuje předseda představenstva nějaký velký akciovky, tak tu akciovku tak trochu bolí a nemůže tolik naplňovat svůj potenciál. Takže primárně se zaměřujeme teďka na vzdělávání firem. Ale samozřejmě do toho já jsem říkal, že budeme dělat to, že část svého času, asi tak 30% jsme si určili, že budeme dělat právě neziskové projekty, tudíž třeba školíme studenty nebo se snažíme pracovat a dělat různý jiný neziskové projekty, prostě kdekoliv jde dát to naše know-how tak, aby pomáhalo lidem, tak se ho snažíme dát. Mm-hmm. A děje se to tedy, řekl bys, že i vysoce postavení vrcholní manažeři ztrácejí svůj čas. No, rozhodně. Čeští manažeři jsou na žebříčku konkurenceschopnosti na velmi, velmi špatných místech a já bych řekl právě, jeden z důvodů je, že třeba často neumějí delegovat, neumějí svoje úkoly předávat jiným a často taky jenom hasí problémy a neumí nějakým způsobem systematicky pracovat se svými prioritami. Měl jsem možnost konzultovat třeba různé strojírenské akciovky a tak dále a tam ta prokrastinace byla taky. Tudíž všude je prostor ke zlepšení a všude je prostor k větší efektivitě. Jak se na tebe dívají manažeři, když přijdeš, mladý kluk celkem? Kolik tě je? Tak, mě je 25 a já vždycky říkám, když se mě zeptají, kolik mě je, tak já se na ně podívám takovým vážným pohledem a řeknu jim, podívejte se, nejsem tak starý, jak vypadám. Já sázím na to, že mám trochu šedý vlasy, ale samozřejmě moje práce je hlavně o těch znalostech. A já vždycky říkám, já jsem měl možnost být na asi 8 zahraničních stážích všude po Evropě, v nějakých skoro největších evropských firmách, kde jsem měl docela unikátní možnost se dostat přímo k těm jejich ředitelům a právě bavit se s nima o tom, co přimělo jejich firmy nebo jaký byly ty faktory růstu jejich firm. Tudíž tam jsem načerpal ohromné know-how. A samozřejmě máme za sebou i třeba v Česku, já nevím, tisíce proškolených lidí, stovky firem. Tudíž, když za tím člověkem přijdu a řeknu mu vlastně tuhle historii, tak on už potom neřeší, kolik mi je, ale spíš řeší to, co mu věcně řeknu a v čem mu dokážu pomoct. Nescháníte náhodou někoho do své firmy?
Tak my neustále scháníme lidi. Je to prosperující biznis a rostete, rozhodně, říkáš. Rozhodně. Teď mám kolem asi 35 lidí a nás často právě limitují lidé, protože neustále hledáme nový schopný lidi, který by měli možnost nebo spíš ty schopnosti tu práci dělat. Protože je to dost náročný. Co by naše posluchače možná zajímalo? Ty školení, které děláte pro studenty. Mm-hmm. Jak často? Nebo... Tak teď třeba máme spolupráci s VUT, kde přes jejich institut celoživotního vzdělávání, tak děláme každý čtvrtek vlastně jeden seminář bezplatný pro studenty. Vedle toho třeba spolupracujeme se studentskou organizací ISEC, s kterýma jsme teďka měli taky jednou za 14 dní. Máme školení různě po brněnských univerzitách a mě můžete taky potkat. Nedávno jsem přednášel kurz Marketing 2 na ekonomce, na SF. A de facto, kdykoliv je jakákoliv možnost přednášet, tak se snažíme tam poslat nějakého z našich konzultantů, aby tam něco řekl prokrastinaci. Mm-hmm. To bychom měli. A pojďme se teď podívat na tu tvoji osobní cestu, jak ses k tomuto tématu dostal a jak ses vlastně začal léčit, jak ses začal bojovat se svojí vlastní prokrastinací. Jak jsem začal bojovat se svojí vlastní prokrastinací, to je dobrá otázka. Tak samozřejmě s prokrastinací ten boj je každodenní. Nejde to vyhrát a my tomu říkáme, že to je takový everyday challenge, každodenní výzva. Prostě člověk může prožít 10 dní naplno a přijde ten 11. den a prokrastinace tam zase čeká. Takže já říkám, že to je prostě každodenní výzva a ta cesta je vždycky dlouhá. Já vím, já jsem začínal před těma 6 lety de facto s podnikáním a na začátku taky rozhodně jsme nebyli tak efektivní, jako jsme teďka. Ale právě tím, jak jsme se snažili v té oblasti vzdělávat, a začal jsem spolupracovat a právě třeba i s různýma lidma tady z psychologie a tak dále a snažili jsme se hledat výzkumy, snažili jsme se číst odborné články o prokrastinaci a de facto vytvářet metody, jak ostatní učit neprokrastinovat. Protože já jsem to musel řešit z důvodu toho, že když si vezmu, že jsem třeba v té době měl ve firmě 5 lidí a 5 lidí by mě prokrastinovalo, tak bychom se nikam nedostali. Tudíž jsme to museli řešit, aby my jsme neprokrastinovali. A ve chvíli, kdy jsme našli metody, které nám vlastně pomohly, aby my jsme s tím odkládáním povinností, když se nám povedlo s tím něco udělat, tak jsme to začali školit a předávat dál. Takže ta cesta byla dlouhá. No. Jako... Petře, my jsme tady mluvili teďka o naší přípravě, o panu profesoru Zimbardovi. Kdy vy jste se setkali? Byl tady v Brně, nebo? Tak, s panem profesorem Zimbardem jsem měl možnost se sejít asi na hodinu, je to asi 3 týdny zpátky, když měl svoji přednášku v Praze v DOXu. A my jsme s ním dělali rozhovor, ale nakonec toho rozhovoru spíš byla taková osobní rozprava, protože já jsem začal vyprávět, co my děláme, že de facto... Čteme jeho studie nebo jeho knihu Time Paradox používáme na našich školeních a jeho to hodně zaujalo, takže jsme se spíš bavili o naší práci a jeho to docela potěšilo, že v tak jako relativně daleko od Stanfordu, ze kterého on je, kde učí, tak že vlastně ty studie tady někde v Česku pomáhají lidem bojovat s prokrastinací, takže toho velmi potěšilo a nakonec z toho rozhovoru já doufám, že udělám potom nějaký článek, protože tam padlo spoustu osobních věcí. A já si myslím, že pana Zimbarda se každý ptá na jeho Stanfordský vězeňský experiment a my jsme se ho ptali úplně na jiné věci. Takže jak třeba možná mohu říct první otázku, na co jsem se ho ptal. V knize Time Paradox, tak úplně na začátku, tam Zimbardo píše takový krásný citát, který říká, že jádro našich životů se dá rozdělit na 2 typy akcí. Ty, které uděláme a ty, které nikoliv. Tak já jsem mu tohle přečet a zeptal jsem se ho, jak teda máme poznat ty akce, které máme udělat. A když už je poznáme, tak jak je máme udělat. No a o tom jsme se de facto bavili celou tu hodinu, co jsem s ním měl možnost se setkat. Mm-hmm. A já tady mám článek, který jsme i vlastně sdíleli na té naší události na Facebooku. A vlastně úvodní článek o prokrastinaci. Tak možná, kdybychom se odpíchli od něj, ty nadpisy, proč je prokrastinace nepřítel číslo 1? Úvod? Tak já si myslím, že kdokoliv někdy prokrastinoval, a myslím si, že to dělá úplně každý, tak si uvědomuje přesně... Kdo to nedělal, tak lže, nebo to dělá dodnes. Přesně tak. Jako, je velký rozdíl a člověk si potřebuje uvědomit rozdíl mezi prokrastinací a odpočinkem. Odpočinek, člověk energii získává, prokrastinace, energii člověk ztrácí. Měl takový hezký příklad, kdy kolega z Prahy, který se mnou dělá
tyhle typy školení, dokonce školí na Akademii věd, tak měl spolubydlícího a on se vždycky vrátil ve 3 hodiny z práce, už teda pracoval, a jeho spolubydlící se v ty 3 hodiny probouzel a probudil se, pustil si takhle Buffy krotitelku upíru a celý večer sledoval ty seriály. No a večer byl unavenější než ten můj kolega, který chodil do té práce a pracoval. Hmm. Právě z důvodu toho, že když člověk prokrastinuje, tak nejenom, že je v takovém zvláštním stresu, nejenom, že si uvědomuje, že vlastně promarňuje určitý čas, který mu byl dán, ale právě přichází o spoustu energie a čím méně energie má, tak tím menší šanci má, že se dokope do nějaký práce. Tudíž prokrastinace je do jistý míry začarovaný kruh a je potřeba ji přeseknout jakoby velmi důrazně, protože bude se vracet a vrací se neustále. A nevíš, kdo s tím termínem vůbec přišel? Od kdy se používá? Od kdy rozlišujeme lenost a prokrastinaci? Tak během posledních let, vlastně když se člověk podívá na graf citací slova prokrastinace ve vědeckých článcích, tak za posledních asi 10 let ten nárůst byl jakoby velmi velký. Tím pádem, já bych to viděl tak v horizontu právě posledního toho desetiletí, ta prokrastinace jako termín začíná být právě v odborné psychologii používaný a začínají vznikat spoustu výzkumů. Já bych třeba připomněl pana Steela, který dělá hodně zajímavých výzkumů. Teďka v roce 2011 dokonce napsal knihu o prokrastinaci. Tudíž právě tento fenomén je čím dál tím víc zkoumanější. Na druhou stranu, čím víc člověk ví, jak s tím bojovat, tak stejně to neznamená, že tu prokrastinaci porazí. Jak jsem říkal, je to nekonečný boj. Mohl bys našim posluchačům, kromě pana Steela, doporučit ještě nějaké autory nebo knihy, které tobě na té cestě pomohly, třeba v začátcích nebo i teď? Jo, já si myslím, že právě nejhorší v tomhle tom je to, že spoustu knížek láká na to, že lidi naučí být efektivnější. A já si myslím, že to spoustu lidem může spíš uškodit, protože si budou říkat, jo, že to je jednoduchý s tou prokrastinací bojovat a pak selžou. Pak zase začnou prokrastinovat a přestanou sami sobě věřit, že by to někdy dokázali porazit. Tudíž já si spíš myslím, že je to o tom začít velmi pomalu a třeba pustit si na www.ted.com, tak tam si je spoustu zajímavých přednášek, třeba od Dana Ariely nebo právě od profesora Zimbarda, který tam má svoji přednášku na Time Paradox. Nebo co bych ještě doporučil, určitě třeba z Harvardu Dana Gilberta, který má úžasné přednášky a tak dále. Takže bych spíš lidem doporučil ty přednášky, protože ty se mý prokrastinují. Když by si člověk koupil knížku, tak by měl tendenci prokrastinovat. Když má na internetu 18-minutový video, tak si ho spíš pustí. Takže pokud už budete plánovat příště prokrastinovat, tak si zkuste místo seriálu pustit nějakou hezkou přednášku, jak bojovat s prokrastinací. Určitě bych se pod to podepsal. TED.com. TED.com. Krátké prezentace a velice uživatelsky příjemné. Jádrem života jsou akce. Je to pravda? Tak už Seneca říkal, že zatímco ztrácíme svůj čas váháním a odkládáním, život utíká. A já si myslím, že kdyby člověk nedělal akce, tak nedělá vůbec nic. Takže akce je pro nás určitá definice obecně činností toho, že člověk něco dělá. A právě prokrastinace je to, že člověk nahrazuje ty důležité akce akcema nedůležitýma, nebo dokonce žádnýma. Takže kdybych seděl a koukal do zdi, tak nedělám nic a právě proto je prokrastinace ten nepřítel číslo 1, že nás to vzdaluje. Vzdaluje nám to od toho, aby jsme dělali něco smysluplného. Vzdaluje nás to od toho, aby jsme v tom životě teda jako něco udělali, když už teda tady jsme, když už máme tu možnost žít, tak aby jsme to, ten život nepromarnili. Prakticky doporučuješ ráno vstát a zaměřit se prvně na ten úkol, který nás nejvíce tíží? Mm-hmm. My tomuhle říkáme metoda první z rána a jelikož člověk, když se probouzí, tak má největší takzvaný kognitivní zdroj, což je schopnost právě takzvaně si poručit a poslechnout se. Opravdu, po ránu, po kocovině. Tak samozřejmě, když člověk má tu kocovinu, tak je dobrý se radši teda prospat, než teda spát. Kognitivní zdroj oslaben. než teda stávat jako 7 ráno, když člověk šel spát v 5, tak asi by to nebylo dobrý. A když se člověk teda pěkně vyspí, tak po ránu má ten kognitivní zdroj největší a vlastně má jakoby největší sílu ty akce dělat. Právě já vždycky, když tohle říkám, tak si vzpomenu na takový hezký citát z Hurvínka, kdy Spejbl říká Hurvínkovi: Hurvajs, ty si musíš umět poručit. Hurvínek se podívá a říká: Taťuldo, co pak to já si poručím, ale neposlechnu se. A právě po ránu člověk má ten kognitivní zdroj největší, tudíž po ránu
si člověk dokáže poručit a poslechnout se. Mm-hmm. Proto nezačínejte seriálem. Radši začínejte tím, že skutečně začněte něco dělat, to důležité, to smysluplné, protože často se říká, že ten začátek je klíčový. Boj proti prokrastinaci a spoustu metod je postavený na tom, že jenom člověk začne a třeba udělá prvních 5 minut té činnosti a většinou se do toho dostane tak, že v tom začne pokračovat. Ale nejvíc lidi prokrastinují začátek. Já bych se ještě vrátil k tomu, jak je důležité to vzít opravdu poctivě. Mm-hmm. K tomu, že když jak si se o něco pokoušíš a selžeš v tom, tak se ti vytváří ta smyčka. Mohl bys popsat ten problém? Jasně. Tohle se označuje jako naučená bezmocnost. De facto tenhle jev, s tím přišel Martin Seligman a já bych to vysvětlil nějakým jednoduchým experimentu. Představte si, že máte křečka v akváriu a to akváriu přikryjete nějakým stropem. A ten křeček se první den snaží vyskočit a naráží hlavičkou do toho stropu. Druhý den zase skáče, naráží hlavičkou, třetí den už naráží a skáče míň. No a po čase ten strop odstraníme a ten křeček už se nikdy nepokusí vyskočit. Jmenuje se to naučená bezmocnost a prokrastinace funguje podobně. Když člověk několikrát selže, tak sám sobě přestane věřit, že by mohl někdy uspět. Tudíž, když já jako student ve zkouškovém prostě se asi 10krát po sobě nevydržím učit a koukám se na seriály, tak potom už sám sobě přestanu věřit, že bych někdy se třeba dokázal učit. A to je právě problém a de facto tato ta zpětnovazebná smyčka, my říkáme křeček právě z důvodu toho experimentu s tím křečkem, tak v tom je vidět, že se dá najít i třeba u různých závislostí. U závislostí na nikotinu, na alkoholu a právě v prokrastinaci. Tudíž spoustu těch metod, kterými používáme v boji proti prokrastinaci, tak by se dali použít i v boji proti kouření, v boji proti alkoholismu, v boji proti drogám a tak dále. Prostě prokrastinace je závislost. Možná to znáš i s tím slunětem, které je přivázáno ke slabému kolíku a jak si nemůže se od něj otrhnout, protože ještě slabé, mládě, ale potom ten slun vyroste a přesně jak si popisoval s tím křečkem, už se ani nesnaží a stojí pořád u toho malého kolíku, který jde snadno zatlouct. Takhle se sloni drží v zajetí. Tak to je hezký, no. No to přesně, přesně vyjadřuje tuhle zpětnovazebnou smyčku a právě z důvodu toho, já neříkám, že boj s prokrastinací je jednoduchý. Aby si nikdo nezačal myslet, že to je jednoduchý, nezačal si věřit, že jako to hravě překoná a pak zase neselhal, nezačal znovu prokrastinovat a nedostal se tady do toho křečka. Tím pádem já říkám, že člověk s prokrastinací musí bojovat pozvolna, po malých krůčkách a dlouhodobě. A Petře, my jsme tady teď v pauze mluvili o vnější a vnitřní motivaci k tomu, s čím skončit, s čím začít. A co bys k tomu řekl? Tak já bych k tomu řekl to, že je potřeba začít tyhle věci rozeznávat. Protože často člověk prokrastinuje věci, do kterých nemá tu vnitřní motivaci. Často je to, že nechápe smysl, proč by ty věci měl dělat. A já když se o tom vždycky bavím s kolegama, tak se zamýšlíme nad tím, proč nám třeba ve škole nevysvětlili, proč se nějaký předmět učit. A my vůbec třeba, když teďka pracujeme s firmama a snažíme se motivovat lidí, že třeba děláme s velkýma akciovkama a dostaneme třeba 2000 lidí pod ruce, tak první věc, co jim vysvětlujeme, proč by měli ty věci dělat, jaký je vůbec smysl. Já jsem měl možnost být na stáži takhle v jedné dánské firmě, třetí největší dánská firma, jedna z největších společností na světě, největší výrobce inzulínu. A tam měli strašně motivovaný zaměstnance. Tam ty jejich lidi přesně věděli, proč dělají to, co dělají. A bylo to dáno tím, že oni měli strašně silnou firmní vizi, protože ta jejich firmní vize byla to, že smyslem jejich práce bylo dělat lidem život s cukrovkou lepší. A tam i když uklízečka vytírala, nebo když prostě každý z těch zaměstnanců dělal tu svoji práci, tak si uvědomoval, že ta jeho práce má nějaký smysl. Tudíž do toho měl tu vnitřní motivaci. Bohužel často studia, často prostě to, co lidi mají dělat, tak nevidějí tam to proč, nevidějí zatím ten smysl a těžko se hledá vnitřní motivace, když tam člověk nevidí smysl. Takže jak bojovat proti prokrastinaci, takový pravidlo číslo 1, snažte se pochopit smysl těch činností, proč to člověk dělá. Snažte se hledat vnitřní motivaci a jak já říkám, občas nežijte sny někoho jiného. Naučte se žít svůj sen, naučte se najít tu svoji cestu a po tý kráčejte. No. A pak nebudete prokrastinovat, pokud člověk uvidí, že ta cesta je ta správná.
Já tady mám před sebou ten tvůj text a v podkapitole osobní vize si má člověk pokládat dotazy, jaký je smysl mé existence, co chci v životě dokázat, kam má můj život směřovat, jak má dlouhodobě vypadat. Takže jakoby pracujete třeba i s vizualizací, že si představujete sami sebe za nějaký čas? Rozhodně já jsem to na začátku neříkal, ale pracuji jako coach, takže mám za sebou asi už ke stovce prokoučovaných lidí a je to často o tom, aby si ten člověk představil sám sebe, kde se chce jednou vidět. A ohromná chyba, kterou lidi si myslejí, že by si měli stanovit nějaký konkrétní cíle, jako že si chtějí koupit takový a takový auto, že chtějí žít v takovém a takovém baráku. Bohužel, jak ukázali výzkumy, hodně výzkumy z MIT, tak ukázali, že lidi mají takzvanou hedonickou adaptaci, což je to, že když člověk dosáhne nějakého cíle, tak se na něj velmi rychle adaptuje. Tudíž, když si koupíte nový auto, tak vás to udělá šťastným na pár hodin, maximálně dní. To samé, když člověk třeba dostane Nobelovu cenu, tak taky prostě za týden už to není šťastný, naopak je z toho nešťastný, že už se o něm přestává psát a tak dále. Tudíž já občas nebo hodně často bojuju proti takovým těm různým samozvaným koučům, kteří běhají po světě a říkají lidem, aby si stanovili cíle a pak budou úspěšní, když je splnějí. Já říkám, odpoutejte se od těch cílů a spíš si najděte cestu. Najděte si cestu, která vás bude naplňovat a pak ta sama cesta bude motivací a ta sama cesta bude odměnou. A navíc člověk nebude trpět hedonickou adaptací. Mm-hmm. A druhý bod, o kterém tady píšete, je systém akcí. Mm-hmm. Co to znamená? Tak já ještě než bych se k tomu dostal k systému akcí, tak bych se ještě trochu pozastavil k té vizi, protože si myslím, že pokud bych chtěl, aby si něco posluchači odnesli, tak právě to, že osobní vize je docela důležitá věc. Já říkám, že osobní vize je takový nástroj, takový magnet, který když si člověk přečte, takže ho to začne někam táhnout. Člověk k tomu, aby si vytvořil osobní vizi, tak si potřebuje uvědomit dvě základní věci. Za prvý, že to za něj nikdo neudělá, tudíž já říkám, že největší zlo je, když člověk prokrastinuje boj proti prokrastinaci. Takže první věc si člověk musí uvědomit, že záleží na něm, že prostě osobní vizi, jedna z jejich důležitých prvků je autonomie, takže tu si člověk musí udělat sám. Sám si člověk musí určit, čemu svůj život chce věnovat, co chce dělat, kde se chce tady vidět někdy za těch 5 let a tak dále. A druhou věc, kterou říkám, aby si lidi uvědomili, tak je právě hodnota času, protože čas to je to nejhodnotnější, co v životě máme. Čas si člověk nemůže půjčit, čas si člověk nemůže koupit, čas si člověk nemůže nikde uložit. Prostě každá uplynutá minuta, každá uplynutá hodina je pryč a už nám ji nikdo nikdy nevrátí. A je důležité si tohle uvědomit z důvodu toho, že když já prokrastinuju, tak ten svůj čas prostě házím do kanálu. A já často se snažím inspirovat lidi, aby si našli tu svoji osobní vizi a pro ní právě dělali ty akce, smysluplné akce a někam se dostávali. Mm-hmm. Často to začíná právě tou vizí. Často jedno japonské přísloví říká, že vize bez akce je sněním, ale akce bez vize je noční můrou. Já to řeknu znova, protože ten citát je úplně hrozně krásný a přesně vyjadřuje problémy spousty lidí. Vize bez akce je sněním. To je to, když člověk jako má nějaké svoje cíle, sny, prostě chce něco v tom životě dělat, ale nic pro to nedělá, takže to je sněním. Ale akce bez vize je noční můrou. To je to, když člověk něco dělá, ale vůbec neví proč a nevidí v tom smysl. Takže tolik asi k té vizi a teďka si můžeme dostat k tomu systému těch akcí. Určitě. Takže pokud já teda aspoň mám nějaký ten směr, mám nějakou tu vizi, pro kterou bych chtěl něco dělat, tak se potom snažím té vizi věnovat ten čas a dělat ty kroky, které mě k té vizi posunou. A my rozlišujeme dvě věci. Jednak je to produktivita, což je vůbec schopnost dělat ty akce, schopnost vůbec tomu ten čas věnovat. A pak je to efektivita, a to já přirovnávám k tomu, že teda, když už se rozhodnu, že půjdu nějakým směrem, tak abych dělal co nejdelší kroky. Spoustu lidí právě moc neumí určovat priority a jakoby ničemu se věnujou, ale nevěnují se tomu naplno nebo nedělají ty nejefektivnější akce a neposouvají se tak, jak by se mohli. Mně se tady líbí věta, že pokud si má člověk vybrat mezi možnostmi A a B a tyto možnosti nejsou snadno porovnatelné, raději si nevybere žádnou možnost. To se, myslím, děje nám, tohle studentům. Přesně. Jmenuje se to Decision Paralyze nebo taky Paradox of Choice. K tomuhle dělali hrozně takový zajímavý výzkum a já ho
zkrátně řeknu, představte si, že poslali za doktorem pacienta, který měl problém s kyčlí. A tomu doktorovi řekli, že na toho pacienta vyzkoušeli všechny možné léky a zeptali se ho, doktore, co uděláte? A doktor řekl, že ho pošle na operaci. No těsně před tou operací se ním znova přišli a řekli mu, doktore, udělali jsme chybu, na toho pacienta jsme zapomněli vyzkoušet ještě jeden lék. Co uděláte? Tak v tomhle prvním scénáři většina těch doktorů toho pacienta z té operace odvolalo a vyzkoušelo na něj ten jeden lék. V druhém scénáři probíhalo to velmi podobně. Těsně před operací přišli za tím doktorem a řekli mu, doktore, udělali jsme chybu, na toho pacienta jsme zapomněli vyzkoušet tyhle dva léky. Doktore, co uděláte? No a v tomhle druhém případě většina těch doktorů nechalo toho pacienta na tu operaci jít. Právě z důvodu toho, že už měli ty dvě možnosti a už samo o sobě porovnávání těch dvou možností, už samo o sobě ten výběr, co dělat, tak jim jaksi vysálo jejich kognitivní zdroj a bylo natolik složitější, že to raději jakoby vyprokrastinovali. Raději zvolili tu výchozí variantu a to byla ta operace. Ten rozdíl byl asi 40%. A bylo to u doktorů, což jako člověka docela žasné. A já si tohle uvědomuji, že je problém spousty lidí, že de facto to váhání, co budu dělat, tak už mě spotřebuje tolik energie, že nakonec neudělám nic. Proto když se bavíme o těch akcích, tak je potřeba ty akce jaksi plánovat a určit si třeba posloupnost, jak ty akce za sebou udělám a pak už nad tím nepřemýšlet. Spousta lidí od rána do večera přemýšlí, co bude dělat a většinu té energie jako strávějí a vlastně promarnějí tím přemýšlením samotným a ne těma akcema. Určitě bych se pod to podepsal. Přišlo mi, že když jsem vlastně začal studia a dělal jsem jednu školu, tak jakoby jsem se učil mnohem víc, protože jsem věděl, co se mám učit. Sedl jsem a studoval jsem, než když jsem si potom přibral další a už jsem se rozhodoval, čemu se budu věnovat dnes. A začal jsem právě prokrastinovat. A třetím bodem neprokrastinovat boj proti prokrastinaci. To už. Mm-hmm. Co to znamená? Tak to je právě to, že... My jsme měli takovou hezkou zkušenost, že nám občas chodili na školení lidi a chodili nám na ně opakovaně. A já jsem se vždycky ptal, jako, co jste teda od minula udělal? A oni mě odpovídali, no tak já jsem nad tím přemýšlel, ale vlastně nic jsem neudělal. A od té doby jsme si uvědomili, že je potřeba ty školení skutečně předělat, aby ty lidi nevyprokrastinovali ten začátek. A pokud nás teďka někdo poslouchá a říká se, že by s prokrastinací chtěl něco dělat, tak já bych mu doporučil, aby si teďka vzal bílej papír, napsal si na to třeba 5 věcí, které konkrétně udělá a skutečně udělal. Skutečně udělal právě třeba pro svůj osobní rozvoj. Já takhle doporučuji si dávat takzvanou schůzku sám se sebou. To je tak, že jednou za týden si člověk sedne, třeba jde do nějaký oblíbený kavárny, sedne si tam sám, vezme si bílej papír a zeptá se, jakoby sám sebe začne koučovat a řekne si sám sobě, jako co může dělat líp, v čem se může posunout, co pro to může udělat, jaký akce k tomu vedou. A vlastně ta schůzka sama se sebou by měla víc k tomu, že já si na ten papír napíšu konkrétní úkoly, který udělám a pak je třeba během toho týdne udělám. Spousta lidí právě prokrastinuje ten začátek, vůbec jakoby si nenajdou ten čas na ten osobní rozvoj a ono se to hezky přirovnává právě k dřevorubci, který seká stromy a nemá nabroušenou sekeru a vůbec mu to nejde, ale někdo za ním přijde a řekne mu, proč to nenabrousíte? A on mu řekne, prostě nemám čas. A spoustu lidí právě jako říká, že nemají čas třeba si sepsat tu osobní vizi, nemají čas si začít plánovat, ale právě tyhle věci by jim ten čas dali. Já třeba od té doby, co jak si systematicky tady nad těma věcma pracuju, tak paradoxně mám výrazně víc času. Za poslední dobu se mě výrazně líp spí, protože jakoby nemám ty starosti. Všechno to mám sepsané tak nějak na papíru. Tam vím přesně, co mám udělat. Mám přesně stanovaný priority a ráno se probudím a nemám vůbec rozhodovací paralýzu, protože přesně vím, čím začít a přesně vím, co ten den dělat. A tyhle metody vedou k tomu potom, že člověk toho udělá za den třeba třikrát víc. A to má jako třikrát víc to udělá člověk, který už předtím něco udělal. Člověk, který třeba nedělá vůbec nic, tak ten růst může být násobně větší. A jak vypadá třeba tvůj den, tedy, jestli můžeš se podělit s našimi posluchači? Tak rád se podělím. Tak my jsme dlouho se snažili naučit se brzo vstávat. Tak musím zaťukat, že se mě to docela daří. Za poslední dobou jsem se fakt naučil mít rád ranní stávání. Musím to říct, že dřív mě to dělalo problém. Teď už opravdu každý den se snažím vstávat před 7. A ideálně si rovnou zacvičit.
jenom trochu, třeba prostě udělat si 20-30 kliků, jenom aby se člověk trochu rozproudil, jenom aby udělal nějaký první krok. No, pak většinou jedu do práce, teďka jsme s kolegama domluvený, že společně snídáme, takže jeden z nás prostě udělá snídaní a tak nějak se připravíme na ten den. A potom mám schůzky s klientama, kde samozřejmě se snažím, aby klienti chodili za mnou. Štěstí si to už teďka jako můžu dovolit, že klienti chodí spíš za mnou, než já za nima. Do toho se snažím každý den, nebo teďka třeba za poslední měsíce měl asi 10 přednášek. Celkem asi přes 500 lidí s těma přednáškama prošlo, takže se snažím hodně školit. No a do toho potom někdy kolem té šesté třeba odcházím na večeři a často, když mám dobrý den, tak mám ještě víc energie, než jsem měl ráno. Jo, já dokážu třeba za den mít 8 jednání, 8 třeba koučování a nejsem unavený. Právě proto, že dělám věci, které mě dávají smysl. A ono se tomuhle říká stav flow. A Mihály Csikszentmihalyi s tím přišel, s tímhle konceptem a maďarský psycholog a ukázal to, že když člověk dělá smysluplnou činnost, která je jasně ohraničená a vidí tam jasný výsledky, takže se právě dostává do toho flow, kde mu mozek vyplavuje dopamín, tudíž člověk je takovej jaksi šťastný, spokojený a tím, jak je šťastný a spokojený, tak se mu daří ještě víc, tudíž se mu ještě víc vyplavuje dopamínu a pak ten den prostě uteče sice velmi rychle, ale člověk je večer spokojený, že dělá skutečně smysluplný věci a jde spát s určitým pocitem naplnění, že ten den nepromarnil. Ale je důležitý, to bych zopakoval, dělat ty smysluplné činnosti. A pokud člověk chce hledat smysluplné činnosti, tak potřebuje vědět, co pro něj ty smysluplné činnosti jsou. A proto je dobrý si stanovit tu osobní vizi, což by měl být takový kodex člověka toho, co pro něj je ten smysl jeho života. Vrátil bych se k té vůli. Vůle je sval, vůle jde posilovat. A řekl bys teda to, s čím jsi přišel, napsat si 5 věcí ráno a řekněme si je odškrtávat a s každým tím splněným úkolem roste vůle? Dalo by se to tak říct? Tak k tomu konceptu, že vůle funguje podobně jako svaly, tak bych řekl, že podle posledních výzkumů to tak skutečně vypadá, že vůle se dá posilňovat, že vlastně ten kognitivní zdroj, že se dá podobně jako svaly posilňovat. Samozřejmě spoustu lidí si myslí, že to funguje tak, že si na nový rok dají novoroční předsevzetí. Řeknou si, že druhý den přestanou kouřit, přestanou pít a začnou cvičit, tak je to jako kdyby člověk šel jednou za rok do posilovny a strašným způsobem se tam strhal. Takže skutečně vůle se dá posilňovat postupně jako svaly. A k tomu, na co se ptal, tím, že si člověk určí ten plán toho dne. A představte si, že si člověk určí 5 těch teda věcí, které během toho dne udělá, určí si u nich priority a potom si je propojí jaksi cestičkou, který bude dělat postupně, aby právě neměl tu rozhodovací paralýzu. Tak už když udělám první tu akci, tak už mám dobrý pocit, že jsem se někam posunul. A ten dobrý pocit mě dá tu energii na to, abych udělal ten další úkol. A takhle postupně jakoby, tuto vůli nezatěžuje. Ale důležité je se zase uvědomit to, že tohle je dlouhodobý proces. Tudíž pokud člověk by začínal od nuly, tak by pro něj byl úspěch, i kdyby za ten den udělal tu jednu věc. Jo, já říkám, že člověk by neměl přestřelovat své možnosti. Pokud chcete třeba od zítřka začít běhat, tak je docela nesmyslný si říct, že od zítřka budu běhat 2 hodiny, ale lepší je říct si, že od zítřka budu běhat třeba 100 metrů, udělat to 20krát, udělat to opakovaně. Říká se, že když člověk tu věc udělá opakovaně, právě třeba 20krát, udělá ji každý den, takže se to z té vědomé části mozku dostane do té podvědomé a člověk už to začne dělat automaticky. A tak jako mě nedělá problém si ráno čistit zuby a nebere mě to žádnou energii, neprokrastinuju to, nemám potřebu s tím nějak bojovat, tak takovýmhle způsobem se dá naučit právě brzo vstávat, takovýmhle způsobem se dá naučit prostě být efektivní a dělat ty akce. Četl jsem něco o 30 dnech, o jednom měsíci, který člověk potřebuje, aby si zažil jakoukoliv věc. 20 až 30 dní. Těch 20 to je úplně takový to minimum toho, že třeba měli jsme zkušenost během naší práce, tak občas bojujeme i třeba, pomáháme bojovat kuřákům s kouřením nebo různým lidem, co nezvládají svůj alkohol s tím, aby nepili. Tak ty metody, které bojují proti prokrastinaci, tak vlastně de facto často těm lidem vylečejí i kouření a alkoholismus. Právě z důvodu toho, že je to o tom učit to podvědomí. Hezký buddhistický model de facto člověka modeluje, jakože člověk jsou 2 bytosti. Je to divoký slon a jezdec na tom divokým slonovi.
kde ten jezdec, to je naše vědomí, to je to, co máme pod kontrolou, a ten slon, to je to podvědomí, který si dělá, co chce. Já většinou říkám, že teda jako ten jezdec neprokrastinuje, ten jezdec nekouří, ten jezdec nepije, ale pije ten slon. Ten slon prokrastinuje. A my se musíme naučit, právě učit vědomě toho slona, takže ten jezdec se musí naučit poručit slonovi tak, aby ho ten slon poslech. A tohle to vychází z toho, jak je de facto historicky evolučně postavený lidský mozek. Samozřejmě, když budeme velmi zjednodušovat, tak lidský mozek by se dal rozdělit na tři základní části. Říkám, tohle je velký zjednodušení. Samozřejmě, kdyby mě poslouchal někdo třeba, kdo studuje neurovědy na MIT, tak by mě dal za uši. Ale takový úplně nejjednodušší zjednodušení, tak by se dal mozek rozdělit na tři části. Na plazí mozek, který odpovídá za instinkty. Potom limbický mozek, který odpovídá za emoce a je evolučně mladší. A právě limbický mozek motivuje rozhodování. Takže tohle je hodně důležité si uvědomovat, že na základě emocí se rozhodujeme. A potom nejmladší část mozku, stará několik set tisíc let, neokortex, šedá kůra mozková, tak neokortex odpovídá za racionálno a třeba i za jazyk. A jelikož se ten mozek takhle vyvíjel, tak z toho emočního limbického systému do toho racionálního neokortexu vede asi 10x víc spojení než zpátky, než z neokortexu do limbického mozku. Tím pádem ty emoce, de facto i ten slon, 10x víc ovlivňují to racionálno, než to racionální emoce. Proto si člověk třeba nedokáže poručit, teď budu šťastný nebo teď budu smutný. Prostě ten slon je výrazně silnější než ten jezdec. A výhoda jezdce je, že prostě může vymýšlet různý způsoby, jak si oblafnout toho slona. A to je právě to, že když toho slona budeme učit pozvolna po malých kručkách a opakovaně, tak ho něco naučíme. Tudíž pokud člověk jako by si říkal, že ze dne na den přestane kouřit, tak by to zvládl pouze člověk, který by měl ohromnou vůli, ohromnej ten kognitivní zdroj. Já jsem třeba měl možnost koučovat takhle extraligového hráče hokeje, který ze dne na den dokázal prostě stávat 6:30 a neměl vůbec problém. Ale bylo to dáno tím, že on toho jezdce měl strašně silnýho a dokázal toho slona opravdu držet na úzně. Ale klasický student má toho jezdce slaboučkýho a ten slon mu s proměnutím chlastá, kouří, jo, prokrastinuje a tak dále. Tudíž, když člověk má toho jezdce slaboučkýho, tak musí pozvolna toho slona přeučovat. Takže stanovit si opravdu malý dávky a třeba s tím kouřením si začít jenom zapisovat každý den, kolik toho vykouřil a pozvolna snižovat ty dávky. A když to vydrží třeba těch 20 dní po sobě o trochu snížit a dělat to dlouhodobě, jak to funguje. Takže takhle jsem měl třeba kolegu, který kouřil přes krabičku denně a během měsíce přestal kouřit úplně a vydržel. Právě z důvodu toho my používáme takzvanou metodu buzerlístku. To funguje tak, že si člověk každý den tu činnost píše. Jo, že když si řeknu, že se svýho slona naučím to, abych cvičil, abych třeba brzo vstával nebo abych třeba přestal kouřit, tak si každý den napíšu, v kolik jsem vstal, kolik jsem to nacvičil a kolik jsem vstával. A teďka je jenom důležitý to, že si to každý den napíšu. Ani už není tak důležité, jestli to splním nebo nesplním, ale důležité je vidět tu zpětnou vazbu, jestli už jsem to udělal 20x nebo ne. A samo o sobě už to, že si to píšu, tak mě připomíná, že teda chci cvičit, chci třeba brzo stávat a chci přestat kouřit a pomáhá to učit toho slona. Takže pokud chcete bojovat proti prokrastinaci a učit svého slona, tak zkuste tuhle metodu buzerlístku. Něco podobného, vlastně docela stejné, jsem slyšel řetízková metoda, že tedy každý den si uděláš puntík nebo kolečko, že jsi to splnil a postupuješ a když už vidíš, že máš 15-20 koleček, tak je ti líto tu řadu přerušit večer před spaním a ještě jdeš a uděláš to. Přesně tak. My to děláme úplně stejně, že to obarvujeme barevně a když to člověk splní, tak si dá zelenou tečku a často, samozřejmě, když to nesplní, tak si dá červenou, ale jak říkám, často prostě je to jenom o tom, že člověk už to je líto začít kouřit. Třeba mám teďka kolegu, který má asi nějakých 40 dní bez cigaret, do toho se drží pod dvěma skleničkama vína denně a vyloženě mu je to líto to jako přetrhnout. My děláme jednou za čas takový velký firemní party, kdy jdeme před trafiku. A já tomu říkám návrat ke kořenům, kdy vlastně a on my teďka máme pobočku firmy v Praze, v Ostravě a v Brně, takže se všichni naši zaměstnanci sjedou. Já je vezmu na trafiku, kde jsem de facto bydlel kousek na kolejích. Jestli to znáte někdo, tak na Zágrebu, tam na zastávce jedničky Tylova je taková non-stop trafika. Tak my si tam stoupneme v těch oblekách, koupíme si nejlevnější rum a je to náš takový svátek. No a teďka ten kolega, měli jsme jít teďka o víkendu na trafiku a on by to musel porušit, jo.
Takže z toho byl takový prostě smutný, že to bude muset porušit a nakonec jsme na tu trafiku nešli. Nakonec už jsme byli unavený, ale já se na tom snažím vysvětlit to, že normálně by mu to vůbec nevadilo, ale už to, jak to vydržel dlouho, tak člověk má tendenci jako být na sebe hrdý za ten úspěch a nepřerušovat ten návyk. Dobře, máme tu pozitivní příklady, o kterých jsi mluvil. Kluk, který přestal kouřit, tady ten, jestli je to ten stejný, který přestal pít. To jsou naštěstí dva. Výborně. Nebo respektive těch lidí v mém okolí a vůbec lidi, co prošli našima seminářima, protože já mám teďka za sebou asi přes 2000 lidí, který prošli těma seminářima, takže se to snažíme i měřit. Určitě hodné číslo. Měřit, jak to funguje a tak dále, takže vždycky uvítáme nějakou zpětnou vazbu. A dobrá věc je, že tam třeba, kde máme možnost to reálně měřit, třeba ve firmách, kde nám vyplňují dlouhodobě různé reporty, nebo u nás ve firmě, tak vidíme, že když ty lidi skutečně ty věci dodržujou, a my se snažíme ty metody dělat co nejjednodušší, aby prostě fakt nebylo těžké je dodržovat, aby to třeba zabralo 2-3 minuty denně, tak vidíme u nich velký dlouhodobý růst. Ať už to, že se jim daří být efektivnější, neprokrastinovat, tak se jim daří bojovat se všema závislostma. Takže těch pozitivních příkladů by bylo určitě víc, než jenom těchto pár, co jsem zmiňoval. Máte konkurenci tady ve vašem oboru podnikání nebo v Čechách? Jak moc je to rozvinutý obor? Tak tohle je dobrá otázka. My, když se bavíme s našima klientem, tak jim říkáme, že konkurenci nemáme. Já jsem ještě nikdy nepotkal firmu, která by vyloženě dělala to, co děláme my. Já to možná můžu říct, co děláme v reálu, protože já jsem to tady neřekl, jenom jsem říkal, že děláme nějaké školení a konzultace. A naše práce, my tomu říkáme, že know-how design. Protože naše doba je charakteristická propastí mezi informacema a znalostma. Kde informace je to, co víme, a znalost je to, co víme a používáme. A za poslední dobu prostě na univerzitách jako Stanford, Harvard, MIT nebo Berkeley, tak vzniklo spoustu hodně zajímavých informací, hodně zajímavých výzkumů. Ale do té české praxe by se to dostávalo řady let, takže práce nás je o tom dělat ten know-how design, nacházet ty nejlepší výzkumy, dávat je dohromady a dělat z toho jednoduché modely, které potom předáváme lidem a pomáháme jim z těch informací dělat znalosti. Takže kdybych to měl shrnout, tak hledáme ty nejlepší informace, snažíme se je zjednodušovat, protože už Leonardo da Vinci říkal, že jednoduchost je nekonečná dokonalost, že dokonalost je nekonečná jednoduchost, takže z těch nejlepších nebo nejzajímavějších výzkumů uděláme jednoduché nástroje, které potom předáváme lidem. Takže děláme know-how design a ještě jsem nepotkal firmu, která by dělala něco podobného. Udělám vám malou reklamu, i když nevím. GrowJob Institute, zaujaly mě tady dvě věty z vašich stránek. Lidé, jejichž prokrastinace je již v pokročilém stádiu, potřebují zásah okolí, který jim pomůže s problémem začít bojovat. Z tohoto důvodu děláme úvodní školení GrowJob bezplatně, abychom zvýšili šanci neprokrastinování boje proti prokrastinaci. Platí to ještě? Tak já si myslím, že za poslední dobu, co jsem dělal ty školení, tak jsem dělal všechny bezplatně, ale co dělám pro studenty, že už jsme ani jako placený, jen jsme naposledy dělali někdy před rokem. A my to říkáme tak, že nás živí jakoby ten korporát, nás živí ty firmy, ty akciovky, které konzultujeme a pak si můžeme dovolit část toho svého času věnovat takhle studentům bezplatně. Tudíž za poslední rok všechny ty školení pro studenty, které dělám nebo dělají kolegové, snažíme se školit právě i třeba v Praze na VŠE, nebo jak jsem říkal, tak děláme spolupráci s Akademií věd, tudíž se snažíme vzdělávat i tu odbornou veřejnost. A snažíme se to dělat právě jako určitou naši sociální odpovědnost za to, že čím méně lidí bude prokrastinovat, čím lidí bude mít určité ušlechtilé životní vize a čím víc lidí pro to bude něco dělat, tak ten svět bude o trochu lepším místem pro život. Takže my tím sledujeme právě jaksi to, že když už jsme přišli na něco, co funguje, tak kdybychom si to nechávali pro sebe nebo kdybychom to, nedej bože, právě jenom prodávali, tak by asi nebylo dobře. Mhm. Peťo, a kdybychom měli tedy pokračovat v tom návodu, jak postupovat, ty jsi tady vytáhl svoji osobní složku. Vychází ta z nějakých konkrétních kroků, jaké určitě, podnikat? Určitě, tak já v té osobní složce de facto mám všechny nástroje, které mě proti té prokrastinaci pomáhají a dovolím si říct, že nevyužívám skoro nic jiného, jen tu osobní složku. A kdybych to měl popsat, tak zkuste posluchači zapojit představivost, tak si představte prostě takovou složku barevnou, ve které člověk má 3 eurofolie. No, na první eurofolii mám sepsanou tu osobní vizi,
což je prostě pro mě nejsilnější motivátor. Jistě se posluchači zeptají, jak vypadá eurofolie v porovnání s normální folií. Tak eurofolie je taková ta, co má na straně takový ty dírky. No, prostě ano, taková, máme jasno všichni. Já myslím, že eurofolie každý si dovede představit. Spíš ta osobní vize, představit si to bude trošku složitější. Ale prostě je to dokument, na který, když se třeba ráno podívám, tak mě pomáhá, jak si se nakopnout. Protože spousta lidí se probouzí ráno do toho, že nevidí moc nějaký smysl, proč by měli stávat, tak ta osobní vize je přesně nástroj, který ten smysl tomu dá, tomu stávání. A de facto dá potom smysl i celému tomu pracovnímu nebo osobnímu dnu. Takže osobní vize jako motivátor je v té první složce. V té druhé potom mám ten buzzer lístek, o kterým jsem mluvil, že buzzer lístek je de facto soupis těch návyků, jak už pozitivních, tak negativních, který bych se chtěl buď to naučit nebo odnaučit, takže většinou se snažím naučit ty pozitivní a odnaučit ty negativní. Takže si třeba člověk řekne, že vybere si 3 pozitivní návyky, který se chce naučit, 3 negativní, který se chce odnaučit, a udělá si tabulku vlastně na každý den v měsíci a píše si, jestli pro to něco udělal. Takže si třeba píše, kolik ten den cvičil v minutách, takže třeba si napíše, že ten den cvičil 5 minut, 10 minut a tak dále. A ten buzzer lístek de facto pomáhá učit toho slona, učit ty návyky, to, aby to člověk potom dělal automaticky. Tudíž mě se třeba nedávno jsem měl možnost psát diplomku a jelikož prostě jsem si říkal tak nějak, že v tom plném pracovním vypětí asi to nebude až tak ideální, tak jsem si řekl, že diplomci vždycky budu věnovat jenom určitou část, že napíšu 1-2 stránky. A přesně jsem se na to udělal buzzer lístek a dařilo se mi tímhle způsobem napsat i třeba diplomku. A vím, že to je třeba věc, kterou spousta lidí prokrastinuje, ale když si to člověk dobře naučí a rozdělí a naučí to toho slona, tak ten slon za vás tu diplomku napíše a ten jezdec může být relativně v klidu. No. Potom v těch složkách je další složka, kde mám zápisy schůzek sám se sebou. Já jsem měl možnost projít coachingama asi 6 různýma coachima, jak v Česku, tak v zahraničí. A de facto teďka nemám osobního kouče. Poslední kouč, kterýho jsem měl, tak jsme si roli vystřídali, že já jsem začal koučovat jeho. Takže teďka jsem sám sobě svým koučem a doporučím to každému, jde to. Jak jsem říkal, najděte si čas, že si prostě jednou za týden sednete nějaký vaší oblíbený kavárně, vinárně. Dáte si bílej papír a položíte si otázky, jako by vám položil ten kouč. On by se vás ptal, co by se dalo zlepšit, v čem třeba máte nedostatky a co konkrétně pro to uděláte, abyste se zlepšil. A vlastně výstup z té schůzky jsou buď to konkrétní kroky, který si napíšu, že udělám, anebo to jsou potom návyky, které je dobrý dělat opakovaně a ty si potom zavedu do toho buzerdísku, jak tomu říkáme. Mně samozřejmě napadl dotaz, jestli je pořád co zlepšovat, jestli člověk nedosáhne dokonalosti, ale asi je to jako s vírou, že čím seš lepší, tím víc vidíš svých rezerv. Já si myslím, že právě v tom zlepšování je nekonečná výzva. A to si myslím, že je jedna z věcí, kterou, když člověk tohle začne dělat a začne zjišťovat, že prostě za den to opravdu dokáže udělat 3x víc, tak ho to začne bavit. Začne ho bavit to jeho zlepšování, začne ho bavit ta jeho efektivita. A já se občas měl, když mě někdo říká třeba, že nemá čas. Já třeba se snažím, jako měl jsem možnost studovat 2 vysoké školy naraz, de facto práva a informatiku, což ani jedna z nich nebyla až tak jednoduchá, a do toho vlastně na full time, ještě víc jak na full time zakládat a stavět firmu. A lidi, co mě znají, tak ví, že jsem nezameškal žádný večírek, takže prostě není to rozhodně na úkor potom nějakého osobního života. Já říkám, že lidi by samozřejmě neměli být workoholici, měli by se umět bavit, měli by umět chodit někam s přátelama. My tomu říkáme, že by člověk měl mít takzvaný kalba management. To je prostě to, že mít i pořádek v těch večírkách a jak si umět využívat večírky taky efektivně. A kromě té osobní složky, kterou už jsme tady probrali, si mluvil i o 9 hlavních bodech. My sice ještě nekončíme, ale už bych se k ním dostal. Dobrá, tak. A vyzval posluchači, pokud tedy chcete něco změnit, tak teď je ta pravá chvíle poslouchat a třeba si i dělat poznámky. Tak, pro mě, nebo obecně, dle mých zkušeností a co já vnímám, tak nejdůležitější bod je právě hledat spíše než cíle, tak hledat cestu. Já vím, že to zní hrozně abstraktně, ale
spousta lidí definuje úspěch, a už to samo slovo úspěch nemá moc rád, jako to, že se lidem podaří dosáhnout jejich cílů. Bohužel existuje takzvaná hedonická adaptace, o které jsem mluvil, a to je to, že když člověk těch cílů dosáhne, tak se na to velmi rychle zvykne a potřebuje další cíle. Tudíž člověk, který by byl motivovaný třeba tím, že si koupí auto, tak by se ho koupil a pak by si musel vybrat větší auto. Pak by si ho koupil a zase by prostě neustále byl jenom hnaný nějakýma materiálníma cílema a de facto nikdy by nebyl pořádně spokojený, protože pokud ten cíl má stanovený, tak není spokojený, protože ho ještě nemá a jak ho dosáhne, tak je spokojený jenom pár dní, než přijde hedonická adaptace a zvykne si na to. Dokonce dělali různý výzkumy, hezky o tom mluví třeba Paul Bloom z Univerzity Yale, kde vlastně vysvětluje, že lidi, kteří skončili na vozíčku nebo vyhráli hodně peněz v nějaké loterii, tak když je měřili, jak sami hodnotějí, že jsou spokojení se svým životem, že jsou vlastně šťastní, tak asi po půl roce až roce se dostali na úplně stejnou úroveň. To je taky hedonická adaptace. Že když člověk třeba skončí na vozíčku nebo vyhraje spoustu peněz, tak ta hedonická adaptace přijde a zase ho vrátí úplně na stejnou úroveň. Takže než hledat ty cíle, tak hledat tu motivaci skrz cestu, skrz ten smysl, něco, co prostě, když budete dělat, tak budete vidět, že děláte to pravý, už sama ta cesta pro vás bude odměnou. Dobře, další bod? Další bod, teda když už člověk má tu cestu, tak uvědomit si vlastní odpovědnost za to, že jednak vlastní odpovědnost za nalezení té cesty, že těžko to někdo za vás udělá, nebo těžko to někdo za kohokoliv udělá. A když už tu cestu člověk má, tak aby se nedostal do toho japonského přísloví vize bez akce je sněním, aby neměl tu vizi a nic pro to nedělal, tak si musí uvědomit i vlastní odpovědnost za ty akce. Za to, že něco udělá a posune se někam dál. Jedno zase čínský přísloví, tak to říká něco, že pokud člověk neví, kam chce jít, tak je jedno, jakou cestu si vybere. A já říkám na to, že když už teda mám vybranou cestu, nebo když aspoň tuším, samozřejmě nikdy to není jakoby na 100%. Každý člověk by si měl aspoň třeba říct, tak teďka budu dělat tohle a neustále na tom pracovat a zdokonalovat, jestli to svoji osobní vizi, to je taky nekonečný proces. Mm-hmm. Taky se to dá neustále podrobovat různému zpochybňování, ne pochybování, velký rozdíl mezi pochybováním a zpochybňováním. Pochybování je takový destruktivní, to právě vede do těch jaksi depresí, když člověk nad svojí osobní vizí, nad smyslem svého života začne pochybovat, že to zpochybňování je konstruktivní. Zpochybňování vede k tomu, že třeba tu osobní vizi člověk zdokonalí, anebo že právě zdokonalí ty svoje nástroje, které používá k tomu, aby něco smysluplného dělal. Takže druhý bod vedle jedničky, což jednička byla hledat spíše cestu než cíle, tak dvojka byla uvědomit si odpovědnost za de facto určení té cesty a za výsledky. Vstávám se ke trojce. Trojka, to jsem taky zmiňoval, je to uvědomit si hodnotu času, že vlastně promarněný čas člověku nikdo nevrátí. A já říkám, že ideálně prožít ten život a vlastně každý den naplno. Hezky se o tom zmiňoval Steve Jobs ve své přednášce ke studentům Stanfordu. Když tak, pokud si někdo na to chce podívat, tak stačí dát Steve Jobs do YouTube a je tam právě jeho přednáška na Stanfordu. A on tam říká, že jednou slyšel, že pokud člověk bude žít každý den, tak jako kdyby byl jeho poslední, takže určitě jednou bude mít pravdu. A říkal, že to na něj hluboce zapůsobilo a že od té doby se každý ráno podíval do zrcadla a zeptal se sám sebe, jestli ty věci, které ten den bude dělat, by dělal v případě, že by ten den byl jeho poslední. A je to taková dobrá myšlenka v tom, že si člověk skutečně uvědomí tu hodnotu toho času, když se sám sebe zeptá, jestli skutečně to, co dělá, by dělal, kdyby už věděl, že toho času mu zbývá míň. Mám skoro obavu, že spousta posluchačů by si odpověděla tím stylem, tak je to poslední den, užijou si. Jasně, člověk to musí brát trošku s nadhledem tohle. To taky bylo vidět, myslím, že v jednom dílu Simpsonových, tak přesně tohle řekl nějaký coach Homerovi, ať si představí, že ten den je jeho poslední a Homer pak bylo vidět, jak sedí někde na lavici a pláče. Že? Takže asi trochu s nadhledem, ale určitě jeden příklad jakoby ze života, tak je vlastně příběh Randy Pauše, což byl americký profesor, univerzitní profesor, který se dozvěděl, že má rakovinu a dozvěděl se, že do půl roku zemře.
vlastně on se rozhodl ten půl rok prožít naplno a de facto začal jezdit po světě a začal dělat přednášky. Jmenuje se to Last Lectures a on se tam snaží právě ukázat tu hodnotu toho času. Že právě spousta lidí, až v případě, že zjistí, že toho času mají málo, teprve něco začnou dělat. Ale jak říká ten Jobs v té přednášce, we are already naked, že už jsme dávno nahý, že už de facto jako nemá smysl ten život promarňovat a čekat, až se člověk teda dozví, že teda někdy brzo umře, ale já říkám, je dobrý třeba začít ještě dřív, než se člověk tohle to rozvíjí. No. Takže uvědomit si tu hodnotu času a nemarnit ho. No. Já vím, že to je těžký, že na to člověk často zapomíná, ale z tohohle důvodu právě jsou různý takový zajímavý videa, jak jsem říkal, tak třeba ten Randy Pausch, nebo právě Steve Jobs, nebo různý ty TEDový přednášky. A je tam spoustu zkušeností, spousty lidí, kteří právě tohle uměli udělat. Uměli prostě svůj život prožít relativně hodně naplno a pro mě jsou inspirací. Já si vždycky říkám, když jdu spát, tak si sám sobě říkám, jako jestli ten den jsem jel na maximum a když občas se dozvím, že třeba jsem fakt jako, nevím, 10-12 hodin dělal něco smysluplného a tím nemyslím, že jsem jenom pracoval, ale prostě třeba jsem byl já nevím, s kamarádama v čajovně a bavil jsem se s ním o zajímavých věcech. Nebo když jsem měl možnost třeba, když mě chytli policajti, dávali mě pokutu, tak nějakým způsobem inspirovat nějakou myšlenkou a tak dále. Tak si pak říkám, že takový den byl fajn a ohodnotím se ho jako pozitivně. Mm-hmm. Takže to byla asi trojka, čtyřka. Věřte smyslu, ale zpochybňujte ho, nepochybujte. Právě to je určitá prevence před selháním, protože pokud člověk začne třeba něčemu věřit, nebo začne mít nějakou tu osobní vizi, začne proto něco dělat, tak dřív nebo později přijde to selhání. Přijde to, že se něco nepodaří, nebo prostě člověk zjistí, že to není tak lehký, jak si myslel, tak ve chvíli, kdyby přišla pochybnost, tak ta pochybnost by snížila šanci na to, že ten člověk uspěje. Tudíž člověk by začal pochybovat a řekl by si, to já na to nemám. A tím, jak by začal pochybovat, tak by si sám sobě snížil třeba sebedůvěru a pak by měl výrazně větší šanci, že selže znova a dostal by se do té naučené bezmocnosti. Hezký citát říká, že lidi, kteří byli natolik naivní, že si mysleli, že dokáží změnit svět, ho dokázali skutečně změnit. A to je právě to, že ty lidi nepochybovali, ale spíš pochybňovali. Že spíš hledali, jak to dělat líp a nehledali ty výmluvy. Zase ještě mě napadá jeden citát. Já vím, že dneska říkám hodně citátů, ale já citáty mám rád z důvodu toho, že hezky elegantním způsobem vyjadřují ty myšlenky. Tak tohle je citát od Johna Whitemora z knihy Koučování z roku 2003. A říká, všichni raději věříme tomu, že problém spočívá v druhých lidech. Dává nám to pocit, že my sami jednáme správně a že my sami nemusíme nic měnit. A to se týká právě určitý ty odpovědnosti a i ty víře v ten smysl. Že když člověk bude všechno zpochybňovat, nebo když nad vším bude pochybňovat, tak se moc nedostane. A to je vlastně často vidět i na mladých lidech taková skepse. Takový to, že prostě nadávají neustále na politiku, nadávají prostě na všechno, že je špatně a tak dále. Ale málo kdo si dokáže připustit, že by mohl s tím něco dělat a že by mohl začít u sebe a že by mohl něco změnit. Přihodím citát, nejvíc vyčerpává pochybnost. To je super, ten si napíšu, děkuji za něj. Tak, pětka, pátý bod. Dělat nejdůležitější akce. Učit se návykům a neodkládat, neprokrastinovat. To je takový to jádro k tomu, aby se člověk někam posouval. Prostě určit si, co teda je důležitý udělat a to udělat. A ideálně to naučit toho slona, aby to dělal za vás. Abyste si s tou udělali ten opakovaný návyk, aby se to podobně jako to čištění těch zubů prostě nemuseli řešit. No, a odkládání, prostě zkuste si poručit a poslechnout se. Zkuste si aspoň říct, že třeba na té činnosti budete dělat 5 minut, protože když už člověk začne, tak většinou v tom pokračuje. Takže dejte si třeba určitý, jak si trochu posvátný čas, že třeba ráno v 9:00 začnete na té činnosti dělat a skutečně začněte. Neodkládajte ten začátek, protože to je cesta do pekel. Když si řeknete, že když si pustíte 2 seriály, že budete mít víc energie, tak to tak nefunguje. Ty seriály se radši pustí až potom. Mm-hmm. Šestka. Berte selhání jako stimul do budoucna. To je strašně důležitá myšlenka a de facto je spoustu výzkumů, který ukazují, že tohle je zásadní věc.
že součástí cesty k úspěchu jsou dílčí neúspěchy, že selháním se člověk učí nejvíc. Když člověk, já bych do toho vstoupil. A jak tedy zajistit, aby to selhání mě neuvrhlo zpátky do křečka, ale naopak pro mě bylo motivací do budoucna, stimulem? Tak úplně ideální je, kdyby se člověk na ty selhání těšil. Vyloženě si uvědomil, že když člověk selže, tak se dostává do takzvaný learning zone. To je vlastně chvíle, kdy se nejefektivněji učíme. Mm-hmm. Když si to vezmu, tak jako, dejme tomu, já to srovnám se svojí prací, když prostě od rána do večera mě chodili klienti a byli naprosto spokojení s mojí prací a chválili mě, tak by se nic nového nenaučil. A když mě přijde klient, s kterým to nevíde, který prostě to jednání dopadne špatně, nebo když se mě nepodaří přednáška, tak v tu chvíli bych z toho neměl spadnout jakoby do té deprese, do toho křečka, neměl bych nad tím začít pochybovat, ale měl bych si, OK, vykulej mě to na chvíli, tak si třeba říct, že 5 minut z toho budu jako špatnej, ale pak, že si sednu a konstruktivně si řeknu, co teda příště můžu udělat líp k tomu, abych znova neselhal. Jinými slovy, teď mě jedna kolegyně říkala, že i pát na držku je krok kupředu a myslím si, že lidi vůbec mají špatný vztah k selhávání. Když se vezme člověk malý dítě, který prostě jde a šáhne na plotnu a spálí se, tak rodiče přiběhnou a vynadají mu. Ještě mu dají pohlavek a já si myslím, že by ho za to měli pochválit, protože v tu chvíli se to dítě něco naučilo. A myslím si, že už celý školství, už od malička jsou lidi vychovávaný k tomu, aby neselhávali. Já si myslím, že právě lidi by měli víc selhávat, aby se víc naučili. Často ta paralýza z toho, že člověk selže, tak vede k tomu, že ten člověk vůbec nic neudělá, protože má takový strach z toho selhání, že jeden citát říká, že člověk nejčastěji to poděláš tím, že nic neuděláš. Přesně ono. Mně se líbil tady k tomu ještě Zdeněk Polorech, kterého se ptali, proč on je tedy úspěšný kuchař a v té své branži vlastně podnikatel v kulinářství. Říkal, no jediný, nebyl jsem nějak talentovaný nebo výjimečně nadaný, ale neopakuju ty chyby, které jsem udělal. No jasně. Já si myslím, že je potřeba ty chyby udělat, protože člověk, který nedělá chyby, tak takový člověk prostě není. Jo? Jako citáty říkají, chcete uspět, zdvojnásobte počet svých neúspěchů a já tomuhle z tomu opravdu vidím jako v té praxi, že to tak je. No. Mm-hmm. Že prostě, já nevím, když jsem před 6 lety začínal podnikat, tak teď, když se na to zpátky podívám, tak to byla relativně hodně asi naivní představa. Po cestě bylo spoustu selhání, spoustu prostě věcí, které se fakt nepovedlo. Jo, a to byly docela zásadní věci, že člověk třeba někde někam šel prostě na jednání a dostal tam extrémní čočku, jo, nebo prostě fakt špatné věci. Ale přesně pokud si člověk z toho jako selhání vezme něco pozitivního, jak je to tady napsáno, tak berte selhání jako stimul pro budoucnost. Tak já zase zmíním jeden výzkum, ten dělali s válečnýma veteránama a zjistili, že váleční veteráni v Americe mají hrozně vysokou míru sebevražd a že mají vysokou míru depresí. A bylo to u nich tak, že prostě oni ten svůj negativní život prostě brali jako strašně špatně, měli z toho ty deprese, což byla jedna příčina, a druhá byla, že neměli už jakoby výhled do budoucna. Neměli tu osobní vizi. A oni s nima začali pracovat tak, že jak si začali jim pomáhat hledat tu osobní vizi, nějaký ten smysl ještě toho života, protože ještě spousta z nich měli před sebou nějaký čas, takže jim pomáhali zapálit určitý to světýlko v tunelu právě skrz práci s vnitřní motivací, takže jim třeba řekli nebo pomohli jim, aby si přišli na to, aby třeba napsali knížku nebo začali se o tom bavit s mladýma lidma, aby začali školit. A druhá část bylo naučit je, aby de facto ty své negativní zkušenosti, aby si ji vážili. Takže jim třeba vysvětlili, že OK, bylo sice strašně špatný, že jste tu válku zažili, asi to nebylo nic hezkýho, ale pokud byste to nezažili, tak byste o tom nedokázali mluvit. A tím, že o tom dokážete mluvit, tak třeba snižujete šanci, že se ta válka bude zase opakovat. Tudíž, když už to člověk zažil, nebo když třeba člověk má nějakou, když už selhal, tak to, že z toho já budu mít špatnou náladu nebo depresi z toho, že jsem selhal, nebo že jsem zažil něco špatného, tak za prvý, ničem mě to nepomůže. Jediný, co tak mě to uškodí tomu, že se dostanu do křečka a dál se nikam nedostanu. Tudíž já vím, že je to těžký, když člověk selže, tak hnedka prostě to brát jako pozitivum. Každý ho to lehce emočně zasáhne. Ale ty emoce nepůsobí dlouhodobě a člověk to nesmí přiživot. Takže si třeba říct, já nevím, když jsem dostal pokutu teďka naposledy, jak jsem si řekl, že OK, 5 minut z toho budu naštvaný a pak to budu brát už jako pozitivum, že de facto si můžu zkusit své vyjednávací schopnosti na městské policii a tak dále. Takže brát ty selhání jako určitý pozitivum a jako prostě nutnou součást cesty
té cesty prostě. No. Já bych možná ještě přihodil Winstona Churchilla. Úspěch je schopnost jít od neúspěchu k neúspěchu, od porážky k porážce a dostat se přes to. Jasně. Jo, tam potom, když má člověk dobře stanovenou tu osobní vizi, když má tu jasnou cestu před sebou, tak a pochopí tohle z toho, že ty neúspěchy jsou fajn, tak de facto ho jen tak něco nevykolejí. Protože když se mu daří, tak je spokojený. A když se mu nedaří, tak ho to taky prostě, jako my říkáme, zaplaví. Tak prostě taky ho to prostě dostane do toho, že se mu vyplaví ten dopamín. A mě dneska jeden klient říkal, já jsem teďka o víkendu měl relativně velký školení, asi pro 200 lidí, a ten klient mě říkal, že prostě pár lidí to školení hodnotilo jako špatně. A já jsem předtím z pár školení dostal jako relativně hodně pozitivní zpětnou vazbu. Tak a já jsem se takhle na něj podíval, říkám, to je super, já vám děkuju, protože jako mě to strašně potěšilo a opravdu už jsem i emočně na sobě cítil, že jsem rád, že se to školení nepovedlo tak, jak jsem si myslel, protože je to přesně ten prostor k tomu ještě to zlepšit. Ještě třeba se nad tím zamyslet, že jsem mohl, já nevím, mluvit pomalejc, že jsem mohl na začátku říct dvě věty líp, že jsem mohl třeba se líp u toho tvářit, více smát. Bůh ví, co všechno, ale kdyby to nepřišlo, tak jsem se nezlepšil. Tudíž já jsem mu za to poděkoval a byl jsem za to hrozně rád. Asi se dostaneme dál. Šestka teda byla a berte selhání jako stimul pro budoucnost. Dostáváme se k sedmičce. Hledejte objektivní zpětnou vazbu. Jasně. Spoustu problémů, který lidi mají, tak nevidějí. Protože mozek je postavený tak, že tu negativní zpětnou vazbu ignoruje. Že má člověk tendenci vůči svým špatným věcem být slepej a hluchej. Tohle se jmenuje takzvaný Dunning-Kruger efekt. A je to to, že člověk nevidí svoje nedostatky. Že prostě dokonce tohle je vlastnost mozku a dokonce někdy se to projevuje tak trochu extrémním případem, který se jmenuje anosognózie. A to je to, když třeba člověk přijde o ruku a oni mu nedokážou vysvětlit, že tu ruku nemá. Prostě když se s ním baví o jeho levý ruce, kterou má, tak on s nima normálně komunikuje a prostě baví se s nima. A když se s ním začnou bavit o té pravý, kterou nemá, tak prostě je začne ignorovat. Tak když mu měřili magnetickou rezonancí mozek, tak zjistili, že to prostě ten mozek zahazuje jakoby ty informace už na podvědomí úrovni a vůbec se mu to nestane do vědomí. Tudíž člověk je slepej a hluchej vůči svým nedostatkům. Každý to zná, že třeba, já nevím, na střední škole měl nějakého spolužáka, který byl extrémně trapnej třeba. Všichni se mu smáli a on si myslel, že je vtipnej a že se smějou jeho vtipům, že jo? Všichni se smáli, jak je trapnej a tak dále. Je to spoustu lidí je prostě nevidí svoje nedostatky. A často právě tyhle nedostatky, kdyby ty lidi viděli, tak je posunou strašně daleko. Já říkám, je potřeba neustále si kolem sebe dělat ty zrcadla a hledat tu objektivní zpětnou vazbu. Občas si, my říkáme, naložit s těma třeba svýma kolegama a říct si prostě, co jim vadí, nebo co by prostě mohl, co opravdu já bych třeba mohl zlepšit. A pokud člověk dává upřímně svému okolí zpětnou vazbu a pokud ji dokáže sám upřímně přijímat, tak se dokáže posouvat dál. Vím, že to je jedna z nejtěžších věcí, prostě říct někomu, že dělá něco špatně, a ještě těžší je to přijmout, když někdo mě řekne, že dělám něco špatně. Ale já doporučuji obklopit se lidma, kteří tohle dokážou. No. A nebo prostě tu objektivní zpětnou vazbu hledat všude, kde to jde. Třeba my po školení vždycky dáváme těm lidem anonymní dotazník a mně se kolikrát stalo, že jsem si myslel, že to školení bylo super a podle zpětní vazby nebylo tak super. A nikdy jsem si říkal, to dneska to nebylo dobrý a podle zpětní vazby to bylo jedno z nejlepších školení. Tím pádem už jsem se naučil prostě ten svůj subjektivní názor potlačovat a hledat tu objektivní pravdu. Jak ty jako coach radíš lidem tak, aby se neurazili, aby to vzali opravdu jako konstruktivní kritiku? Tohle je totiž perfektní, protože pokud ten člověk má toho, má ten Dunning-Kruger efekt, tak prostě ho to neurazí, protože mu to ten mozek vytěsní. Ne, ten výzkum probíhal tak, já jestli mám ještě čas, tak bych to, asi bych to zmínil, ten výzkum probíhal tak, že vzali lidi a nechali je dělat nějaké cvičení, ze kterých vypadlo, jak jsou inteligentní, jak umí logicky uvažovat, jak umí pravopis a jak jsou vtipný. A potom ty lidi se řadili podle toho, teda podle těch nejchytřejších pro ty nekompetentní, tak je označují v tom výzkumu. To samý ty trapný k těm chytrým prostě postupně se řadili po té kompetence a dali dotazník v tom, aby ty lidi hodnotili sami sebe. No a ten výzkum ukázal, že ty, kteří byli nejhloupější, ty, kteří byli nejtrapnější, takže měli tendenci sami sebe extrémně přeceňovat. Dva citáty, jeden od Charlesa Darwina, který říká, že ignorance častěji než inteligence plodí sebevědomí.
A druhý citát od Bertrána Russella, který říká, že problém současného světa je ten, že lidé hloupí jsou si až příliš jistí a lidé inteligentní se nejsou jistí vůbec ničím. Tak ten výzkum ukázal, že teda ty nekompetentní měli tendenci sami sebe extrémně přeceňovat, ale i v případě, že je konfrontovali s těma výsledkama, tak se nic nezměnilo. Dokonce pak zjistili, že ani ten nekompetentní nedokáže rozpoznat kompetenci u někoho jiného. Tudíž ten trapnej nedokázal rozpoznat u někoho jiného, že je vtipnej. A tohle je problém, že jo? Protože to s takovými lidmi dělat. Ono ve Forrest Gumpovi to bylo pro hloupého každej hloupej, ale jak tomu hloupýmu vysvětlit, že je hloupej? No a to ukázali ty výzkumy, že to nejde, že jediná cesta v tomhle tom je ty lidi vzdělat, aby byli kompetentnější, a pokud já je vzdělám, tak oni teprve zpětně dokážou jako uznat, že teda byli nekompetentní. Ale jinak jim to nejde vysvětlit. Tudíž, jako když mám takového klienta, tak prostě vím, že se ho nedotknu, protože prostě ten jeho mozek to si to nevezme osobně. OK. Přejdeme na předposlední osmý bod. Osmý bod. Nezapomínejte. Já si myslím, že zapomínání je největší přítel prokrastinace, protože i pokud existují metody, které v tom boji proti prokrastinaci měřitelně opravdu pomáhají, tak spousta lidí prostě zapomene používat. A obecně zapomínání, já říkám, já absolutně se snažím nevěřit svýmu mozku, protože už mě tolikrát velmi nemile překvapil, že zapomenu totálně zásadní věci. A právě já myslím, že největší průšvih je, když mozek vám zapomene vaši osobní vizi. To se člověk teda chce v životě jako doopravdy dělat a opravdu to chce. A ten mozek mu to zapomene a začne dělat úplně něco jiného. Tak to je průšvih, proto spoustu svých myšlenek svěřuju papíru. Nebo třeba i se vedu takzvanou osobní wiki. To je něco jako Wikipedie, akorát si to člověk dělá sám. A vlastně veškeré myšlenky a různé knížky, co si přečte, nebo výpisky, tak si tam schraňuje. Tak prostě já nevěřím svý paměti a spíš používám ty externí paměti typu papír a tak dále. Takže nezapomínejte. I teďka třeba, když si někdo říkáte, když posloucháte tady vlastně naši debatu, tak si třeba říkáte, že něco změníte, tak si to napište. Protože si to nenapíšete, tak vám garantuju, že to prostě neuděláte. Tím pádem je potřeba si ty věci neustále připomínat a takzvaně kotvit. Dokonce pokud třeba vás některé ty věci zaujaly, tak si můžete na www.growjob.com přečíst nějaké články a připomenout si je, protože spoustu těch věcí, které jsem říkal, tak máme napsaný formou článku, takže já sám mě vždycky překvapí, když ty věci školím, tak kolik těch věcí jsem zase zapomněl. A vždycky mě to vyděsí, že když to třeba školím třikrát do týdne, takže znova a znova ty věci zapomínám. Tím pádem nevěřte svý paměti, člověk zapomíná. To byl osmý bod a devátý bod, začněte. Prostě udělejte tu akci, udělejte ten první krok a ten nevyprokrastinujte. Jestli teda dneška bych vám měl dát nějaký poselství nebo nějakou takovou hlavní myšlenku, tak je to skutečně, jak jsem vás na začátku nebo v průběhu prosil, ať si uděláte těch pět věcí, tak si je teďka seřaďte podle ale jako postupně a začněte tou první a tu prosím nevyprokrastinujte. Protože když člověk vyprokrastinuje boj proti prokrastinaci, tak už je to těžký. No. Dobře, tak z naší strany asi všechno. Zatím přetahujeme o pěkných 8 minut, ale žádný pořad tu dnes pod nás není. Kdo chcete, tak můžete Radio R zastihnout dnes na Muzejce, kde slaví svoje třetí narozeniny. Já mám poslední dva dotazy na tebe, Petře, možná tři, čtyři. A kam za vámi tedy mohou přijít zájemci o školení třeba? Jak vás kontaktovat? Tak, teďka první školení budeme vypisovat, nebo myslím, že už je vypsaný. Je to na stránkách Centra institutu celoživotního vzdělávání VUT. Je to pro všechny studenty vlastně brněnských vysokých škol, takže se tam lidi můžou přihlásit ze všech univerzit. Bohužel ta kapacita je tam 20 lidí a myslím si, že už teďka je to skoro vyprodané, takže pokud to někdo chcete zažít, tak se hnedka teďka přihlaste. Bude to příští čtvrtek, to bude začínat a budou to vlastně 4 semináře každý čtvrtek. Je to bezplatný a de facto my teďka se domluváme z VUT, aby jsme tohle dělali tak nějak jakoby dlouhodobě. Že prostě každý čtvrtek mít ten seminář a asi zvyšovat i tu kapacitu, protože už teďka máme to tak, že většinou ty semináře jsou beznadějně plný. Takže to je první věc. Občas samozřejmě doporučuji stát se fanouškama Growjob Institutu na Facebooku, protože my tam, pokud něco vypíšeme, tak to tam sdílíme, takže tam budete moci vidět, jaké nová školení jsou.
Myslím si, že teďka v budoucnu určitě budeme vypisovat nějaké školení právě s ISECem. Takže na stránkách ISECu asi taky, ale každopádně všechny naše školení jsou na našich facebookových stránkách. Takže myslím si, že to je takový středobod toho, kde sdílíme jednak články, jednak ty zajímavé videa právě třeba z TEDu, nebo tam sdílíme školení. Takže vlastně toho původce prokrastinace využíváte ve svůj prospěch. Přesně tak, samozřejmě. Facebook jako jeden z nejčastějších nástrojů, kterým lidi prokrastinujou, tak jsme se rozhodli právě tomu zlu prostě bojovat face to face, tváří v tvář právě na Facebooku. No. Dobře, a trošku otázka mimo, co tě v poslední době inspirovalo? To je dobrá otázka. Já si myslím, že to byl ten profesor Zimbardo, protože on už to je velmi starý pán, ale já jsem v něm viděl strašně moc energie. Viděl jsem u něj ten jeho flow, tu schopnost prostě žít, mluvit velmi energicky a tak dále, tak jako kdyby byl prostě stejně starý jako já. A pro mě to bylo ohromnou inspirací, protože jsem si říkal, že prostě doufám, že se dožiju tolika let jako on a doufám, že budu mít stejně tolik energie a že budu stále mluvit tak k věci a smysluplně jako on, protože to bylo úžasný. Ten rozhovor, tam padlo strašně moc věcí, které ještě budu pár let zpracovávat. Petře, moc krát ti děkuji za mě i za naše posluchače, že jsi dnes byl naším hostem. Myslím, že to bylo přínosné. Tak já doufám, že aspoň pro pár z vás, co nás teďka posloucháte, tak aspoň kdyby se váš život o trošičku posunul k lepšímu, k větší efektivitě, kdybyste trošičku s tou prokrastinací dokázali bojovat, tak já myslím, že jsme ty skoro 2 hodiny nevěnovali namarně. To je pravda, přetáhli jsme výrazně, ale doufám, že to nikomu z vás nevadí, další pořad není. A přejeme úspěch tedy jak vám ve vašem snažení, tak Petrovi a jeho firmě rostoucí. A končíme jako vždy dobrou zprávou. Mluvili jsme tu o Nobelových cenách, lékařských objevech. Dnes to je zpráva, že se do Krkonoš opět vrací rys ostrovit. Přátelé, děkujeme, že jste dnes poslouchali a svět se mění k lepšímu, měňme se my s ním.